Fotbalový víkend v Premier League je za námi a nás čeká klasicky pondělní rozebráno. Co v dnešním videu uvidíte? Zhrneme si vše, co se během víkendu stalo, řekneme si několik zajímavostí, ukážeme si objev hvězdu i zklamání kola, detailně si rozebereme šlágr kola mezi Arsenalem a Tottenhamem, no a chybět nesmí ani oblíbený tým týdne. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbalné tradiční TV. No a mimochodem na osobním účtu jsem vydal fotbalovou challenge, jsou to penalty v poutech, tak se na to určitě mrkněte. Odkaz budete mít v popisku tohle videa, tak mi dejte vědět, jak vás to baví. Ale teď už pojďme na výsledky z tohle víkendu. Southampton Manchester United 1-1 Manchester City Brighton 4-0 Newcastle Watford 1-1 Crystal Palace Aston Villa 1-0 Chelsea Sheffield United 2-2 Leicester City Bournemouth 3-1 West Ham Norwich 2-0 Barnley Liverpool 0-3 Everton Wolves 3-2, Arsenal Tottenham 2-2. Vězdou kola je pro mě tentokrát Sergio Aguero z Manchesteru City. Brighton se střel dvěma góly a jednou asistencí. I v 31 letech je stále klíčovým hráčem a nikdo ho nedokáže nahradit. Od svého příchodu do Anglie terorizuje obrany soupeřů a jinak tomu nebylo ani tenhle víkend. Nejlepší střelec v historii Manchester City se podílel na třech ze čtyř gólů svého týmu a dotáhl tak Citizens k pohodobému vítězství a stal se nejlepším hráčem tohle kola Premier League. Objevem kola bude Sebajos. Tentokrát sice začal pouze na lavičce, ale už několikrát mě tenhle španělský záležník upoutalo a v Arsenalu si asi trhají vlasy, že nemají žádnou výkupní klauzuly. Sebajos totiž pouze hostuje z madridského Reálu, ale jeho výkony jsou na úrovni těch úplně nejlepších Premier League. Suverénně nejtvořivější záležník Gunners a přesně typ hráče, který v klubu chyběl. Proti Tottenhamu přišel sice až z lavičky, ale hru okamžitě rozhýbal a pomohl k závěrečnému tlaku kanoníru. V Sebajosově vidím velkou budoucnost a bude zajímavý sledovat, zda se ho Arsenalu povede odkoupit, protože to je reálně hráč, okolo kterého můžou postavit celou zálohu a potenciálně i budoucí tým. Zklamání nebo spíše smolař kola je Kurt Zouma. Francouzský obránce ve službách Chelsea se už po několikáté v letošní sezóně příliš nevyznamenal. Nutno uznat, že se jednalo o nešťastný vlastní gol, ale zařadil jsem ho do tohle videa, protože se jednalo o vlastňák v samém závěru. Navíc to byl gol, respektive vyrovnávací gol na 2-2 proti úplnému outsiderovi nováčkovi soutěže, a zkrátka nikdo nečekal, že Chelsea ztratí. Zároveň to byla už několikátá chyba Zoumy v letošní sezóně a uvidíme, zda ho Lampard podrží v základní sestavě nebo dostane šanci někdo jiný. Zápasem kola bylo samozřejmě londýnské derby mezi Arsenalem a Tottenhamem dvěma nenáviděnými rivaly. Neřekl bych, že tenhle zápas měl vyloženě favorita, ale lepší výchozí pozici měl přece jenom Arsenal, který za tři zápasy získal 6 bodů a prohrál pouze v minulém kole s Liverpoolem. Zatímco Tottenham zvítězil pouze jednou a v úvodním kole měl po třech zápasech 4 body. Co se týče základních sestav, tak Arsenal byl tentokrát ambicioznější než proti Liverpoolu a v základní sestavě začal s ofenzivní trojicí Auba, Lacazette a nově příchozí Pepe. Formace 4-3-3 se teda mohla ukázat v plné parádě. V záloze naopak trochu překvapivě chyběl Sebajos, letos určitě nejlepší záložník Arsenalu, ale zápas s Liverpoolem se mu vůbec nepovedl, tak ho Emery chtěl asi trochu ušetřit od tlaku, takže... Dá se tenhle tak částečně pochopit, i když já osobně bych ho neudělal, protože šaka v základní sestavě zkrátka nemá co dělat. Na levýho beka se do základu vrátil Kolašinač, jinak obrana zůstala stejná. Tottenham šel do utkání v rozestavení 4-2-3-1 a do sestavy se vrátil primárně Son, v základu začal také Eriksen a pro mě trochu překvapivě Lamela. Na lavice naopak zůstal Lukas, Loselso a uzdravení Ali. Uprostřed hřiště se zranil Dembele, takže početíno neměl příliš na výběr a vsadil na dvojici Sisoko Winks. Kvůli zranění k dispozici nebyl ani Walker Peters s Foytem a Orierovi početíno příliš nevěří, takže pozici pravého beka zaujmu Davinson Sanchez. Utkání lépe začal Arsenal a hned do první příležitosti se po odražené míči z rohového kopu dostal Niles, ale jeho prudkou střelu dokázal Kane zblokovat. Tottenham hrozil převážně z rychlých protiútoků a jeden takový začal Son, který kolmou přihrávkou našel Lamelu. Ten vystřelil na zadní tyč, ale Leno jeho střelu nedokázal vyrazit, nebo respektive nedokázal ji úplně chytit a vyrazil jí pouze k osamocenému Eriksenovi, který už neměl problém zakončit do odkryté branky. Já bych tenhle gol přečetl Lenovi, protože střela nebyla úplně prudká a mohli vyrazit více do strany, čímž by Eriksonovi znemožnil zakončení nebo minimálně hodně stížil. Mimochodem podle statistické firmy Opta to byla už 13. Lenova chyba od jeho příchodu do Arsenálu. Samozřejmě společně s tímhle zákrokem, který Opta vyhodnotila právě jako onou 13. chybu. Žádný brankář v Premier League se nedopustil více chyb od jeho příchodu než právě německý brankář. Další šanci z nebezpečného protiútoku měl Son, který si míč přebral na polovině hřiště, navedl si ho až k vápnu, odkud vystřelil, ale tentokrát se fantastickým zákrokem vytáhl Leno a konečky prstů střelu vyrazil na rohový kop. Zákrok kola má ovšem na svědomí někdo jiný. Levý obránce Tottenhamu Danny Rose fantastickým způsobem zastavil téměř jistý gol Pepeho, když jeho hlavičku dokázal zblokovat, na rohový kop. Další golovku měl po přihrávce Sona Harry Kane, ale míč si příliš dlouho zpracovával, což stačilo Genduzimu, aby ho dostoupil a míč mu vypíchl. Na skrínu můžete vidět, že jde pravou nohou proti míči a chce si ho zpracovat, protože o Genduzim pravděpodobně vůbec nevěděl. Kdyby si ho ale všiml, tak stačilo mít pravou nohu jako stojnou, čímž by zavřel prostor pro Genduziho, ten by ho mohl jedině faulovat, a vytvořil by si tak místo na zakončení slabší levačkou. Škoda pro Tottenham, štěstí pro Arsenal. Netrvalo to ale dlouho a Šaka zase jednou ukázal, že u toho fotbalu vůbec nepřemýšlí. Ve Vápně naprosto zbytečně vletěl do Sona, mu přel Kotník a rozhodčí neměl na výběr odpískal pokutový kop. Kane penaltu proměnil a zvýšil na 2-0 pro Tottenham. Ještě před poločasem mohl snížit Pepe, ale na malém prostoru neměl dostatek času, aby dokázal zamířit přímo k tyči a Joris jeho střelu zneškodnil. Jako střelec to Pepe nezvládl, ale v roli asistenta se našel mnohem více. Krásnou přihrávku šajtlí našel Lakazeta, který měl stále kus práce před sebou, ale dokázal si těžký mít zpracovat, dostat se k zakončení a ještě zamířit přesně mezi tři tyče. Odměnou mu byl kontaktní gól do šatny na 2 -1. Dna. Vyrovnávací gól měl na nuze v druhém polčase Genduzi, ale fantastický Joris byl proti a jeho střelu dokázal vyrazit na roh. Hned z následného rohového kopu mohl srovnat na 2-2 Auba, ale těsně před kopačkou mu šanci ukradl Kolašinač, který ale branku netrefil. Další šanci měl znovu Kane, který z velkého úhlu vypál neskutečnou raketu, ale trefil pouze tyč. Nakonec však přece jenom přišlo vyrovnání arzenálu. Genduzi potáhl míč uprostřed hřiště, zasekl ho a poté fantastickým centrem našel špičku Auby. Ten, ten míč dokázal usměrnit k přední tyči a nedal Jorisovi ani nejmenší šanci. Na chvíli se fanoušci arználu radovali, když vítězný gol střel Sokratis, ale nakonec nebyl uznán kvůli offsideu. V offsideu stál totiž centrující kolašinač, který si nepohlídal offside, při náběhu, respektive před centrovaným míčem a gol teda nemohl platit. Vítězný gol měl na kopačce, ale Sisoko nedokázal však přesně zamířit a zápas skončil dělbou bodů a výsledkem 2-2. Celkově si myslím, že Arsenal byl lepší, zvlášť po příchodu Sebajo se dominovali uprostřed hřiště, ale Tottenham si z protiútoků dokázal vytvořit velice zajímavé šance a Arsenal se vyrovnat. Děloba bodů je tedy ve finále asi zasloužená, přestože měl k vítězství blíže domácí Arsenal a Tottenham znovu zachránil VAR, nutno říct, že ale znovu oprávněně. Co se týče nějakých taktických věcí, tak tam nebylo nic extra speciálního, Arsenal držel míč, Tottenham se snažil útočit z protiútoků, takže nic extra v čem by jeden z trenérů vynikal takticky. Co bych pochválil, tak určitě Emeryho za střídání. Myslím si, že hráči, který tam poslal, tak seděli, udělal dobrý střídání. A možná si někteří říkáte, proč odešel ze hřiště Lakazet, tak to nebylo kvůli tomu, že by si Emery řekl, že chce něco změnit nebo že ho potřebuje stáhnout, ale Lakazet signalizoval, že chce být střídaný kvůli zranění. Myslím si, že to bylo něco na stehnu, takže pravděpodobně sval. A jinak asi spíš bych pochval Emerio, Arsenal se mi líbil o něco víc a Tottenham tak trošku ukázal, že v téhle sezóně to zatím není úplně ono a uvidíme, jak to bude vypadat ve zbytku soutěže, ale, ale určitě se musí výkonnostně zvednout. Přicházíme na tým týdne a vybrat brankáře bylo více než složité, protože žádný z nich nijak extra nevynikal, ale nakonec jsem zvolil Adriana z Liverpoolu, který udržel první čisté konto v letošní sezóně. Připsal si pouze dva zákroky, ale čistý štít se počítá. Pravého beka zaujíme fan Bisaka z Manchester United. Těžko se mi nějaký hráč United po takovém výkonu chválí, ale fan Bisaka je jeden z minima hráčů, kteří si svůj standard drží bez ohledu na výkony ostatních spoluhráčů. Defenzivně byl znovu neprostupný, připsal si dokonce 10 úspěšných obraných zákroků, to je neskutečně velký číslo. K tomu všemu přidal tři úspěšné dribblingy, takže i směrem dopředu jsme spoluhráče dokázal podpořit. Prvním stoperem bude Vestegard právě ze Southamptonu, který dával vyrovnávací gol na 1-1 a zároveň pomohl udržet vyrovnaný stav v závěru zápasu, kdy hráli v oslabení kvůli vyloučení Danca. Druhý stoper bude už klasicky Van Dijk, ale on je prostě úplný jinde než zbytek stoperů a těžko můžu vybrat zkrátka někoho jiného. 12 vítězných hlavičkových soubojů a čisté konto je toho jasným důkazem. Dominovat ve vzduchu proti dvojce Wood Barnes už dokazuje, že jste skvělí hlavičkáři. Zkrátka ve vzduchu snad nikdo lepší v Premier League ani není. Levý back bude Masuáku z West připsal si asistenci při úvodním gólu zápasu a k tomu pro své spoluhráče připravil další dvě šance, ale zároveň byl po celou dobu zápasu vynikající taky směrem do zaru. Šest úspěšných obraných zákroků určitě není málo, sice to není vám bisaka, ale taky fantastický výkon a hráči Norviče přes něj nedokázali přejít. Defenzivní záložník bude jeho spoluhráč z West Hamu Declan Rice, který byl při bránění podobně úspěšný. Uprostřed hřiště si připsal pět úspěšných obraných zákroků a zároveň s úspěšností přihrávek 88% zakládal akce svého týmu. Před ním jsem vybral dvojici kreativních záložníků, s tím, že začneme s Tilemáncem z Lestru, gólem a asistencí se podílel při výhře 3-1 nad Bormutem a kromě asistence pro své spoluhráče vytvořil další dvě šance. No a tentokrát zastínil i svého kolegu ze středu hřiště Medizna. Vedle něj bude De Bruyne, starý dobrý Kevin, letos zase ničí Premier League. Golem a asistencí pokořil Brighton a pomohl k výře 4-0. Je podstatné ale říct, že první gol zápasu dal a na druhý přihrál. Takže se postaral o dvě nejdůležitější branky v utkání a potom už jeho tým to mohl jenom dokonat. Přidal další dvě branky, ale tu nejtěžší práci odvedl Kevin. Ofenzivní záležník bude Richard Lisson, který nejčastěji nastupuje na křídle, minulý rok ho zkoušeli dokonce v útoku, ale já si ho dokážu představit na jakýkoliv ofenzivní pozici. Klidně jako podrotový hráče v Diamantu, pokud bude mít volnost pohybu a bude moci zbíhat do křídelních prostorů podle toho, jak on sám si usmyslí. Není to o tom, že by měl hrát klasicky desítku, to on není, ale pokud dostane volnost pohybu, bude moci běhat na křídla, tak to nevidím žádný problém a myslím si, že bys to mohl prosadit. Proti Wolf se střelecky prosadil dvakrát a gol v 80. minutě byl dokonce vítězný a znamenal tři body pro Everton. Makal také směrem dozadu, když si připsal 4 úspěšné obrané zákroky. V útoku pak bude strašit znovu dvougólový Tammy Abraham z Chelsea, jehož góly však stačily na pouhý bod proti Sheffieldu. No a společně s ním hráč kola Agiero. Co se týče rekapitulace celého kola, tak Stop Six už klasicky ztratila dvojce Manchester United Chelsea, kteří mají pouze po jedné výhře v letošní sezóně Premier League. Naopak dvojce City s Liverpoolem znovu zvítězila a vypadá to, že i letos budou týmy znovu bojovat o titul spolu, zatímco Tottenham s Arsenalem si ve vzájemném duelu rozdělili body za rim. Mízu. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, odběr ze zvonečkem, ať už ti neuteče žádný fotbalový video. No a v neposlední řadě na osobním účtu vyšla fotbalová challenge, penalty v poutech, trest, někdo z nás má růžovou hlavu. vyšte se na to podívat, napište do komentářů, co chcete, <laughs> a dejte vědět, co si myslíte i o fotbalových challengech. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete, a zatím ahoj ahoj.